přichází městská vlajka a bubeníci z gardu Brno. Přechází přes jeviště, aby vzdali hold. Ještě tady s námi setrvají, aby vzdali hold strážnickým pánům. Děkujeme, městská vlajka. Bubeníci z gardu z Brna jsou tu poprvé a už se vám představí svým hlučným bubnováním. Moravy, kam přišli ve 13. století a procházeli přes Moravu na Slovensko. Zanechali po sobě viditelné stopy. S nimi přijel na koní i pán Petr Skravař, zemský hejtman. Zasloužil se o rozvoj vinařství vydáním takzvaného horenského práva. Templáři z Canimus Surdis, děkujeme. Templáři. Výborně, páni Skravař, vítáme vás mezi námi. A templáři, bubeníci i páni Skravař už jsou mezi námi, aby vzdali hold strážnickým pánům z Magny, kteří už přijelo vzácné panstvo hrabě František Mágnis s chotí Johankou a jejich doprovod. Mágnisé byli posledním panovnickým rodem ve Strážnici. Vážené panstvo, přijměte čestné místo mezi námi a pozdravte prosím svůj lid. Poprosíme dechovou hudbu Švitorku, aby dala prostor pánům, aby mohli pozdravit svůj lid. Drazí moji podaní, velevážení hosté, dovolte, abych vás jménem svým a jménem hraběnky z Magny přivítal na letošním jubilejním strážnickém vinobraní. Přes velká sucha, která letos postihla naše panství, se zdá, že úroda hroznů bude vysoká a kvalitního moku bude příští rok zase dostatek. Dnes už máme, myslím, vláhy dost, ale nenechte se odradit. Jeste, pijte a hodujte, co hrdlo ráčí a tělo snese. A kdo to přežene, toho už si obecní policajt srovná do latě. Vivat a na zdraví! Vážené hraběcí panstvo, jsme poctění, že jste přijali naše pozvání, že jste mezi nás zavítali. Děkujeme vám za krásná slova. A já už vítám dechovou hudbu Švitorka, kterou jsem přerušila, tak pánové ze Švitorky, pojďte nyní mezi nás a klidně nám zahrajte nebo zaspívejte. Švitorka přišla zblízka, z Hroznové Lhoty, z Lipova a určitě vám ráda zahraje. Včera večer
večer, co snědala za perko. Měj si také perečko, měj si také perečko, když máš nade všecko, když máš nade všecko, když máš radši vínečko, když máš nade všecko, když máš nade všecko, když máš radši vínečko. Naše vážené vinařské hodnostáře, nositele vinařské tradice. Vždyť strážnice získala horenské právo, tedy právo pěstovat víno, již v roce 1417. Ale o tradici vinařství nám sami hodnostáři řeknou více ve scénce, kterou uvidíme po průvodu. Přijměte tedy prosím místo tady u nás na jevišti, pěkně se usaďte. Vážení hodnostáři, přijměte tady místo u nás na jevišti, pěkně se usaďte, můžete ochutnat koláček, nějaké vínko. A jak bych řekla po našem, vitajte u nás. A my už nyní vidíme symbol strážnického vinobraní, velký hrozen, který přinášejí chlapci ze Žerotína. Nést takový hrozen není jednoduchá věc. A já už tady vidím krásnou malou drobotinku s trakářkama, strážnické děti. Pojďte mezi nás, děti, pojďte. Jsou to děti ze strážnice v krojích, ze souboru demižónek, danájek a žerotínek. Jsou to malí strážničané. Kdo ví, kdo z nich budou budoucí vinaři. Tak já vás vítám, jste moc krásní, klidně zamávejte, zaslouží si to velikánský potlesk nejen dětem, ale i maminkám, které kroje chystaly. Vítám i větší děti, to už jsou slečny. Za krásný zpěv. Dneska to byla odvaha v té zimě obléct se do kroje. A já už vítám další strážničany. První přicházejí strážničanky ve fialkových krojích. Vítejte mezi nás, jsou to krásné jarní kroje. Tak a jsou to zase zástupkyně a zástupci ze souborů Danaj, Demižon a Žerotín, strážnických folklorních souborů, které pravidelně strážnici reprezentují doma i v zahraničí. Pojďte mezi nás, pojďte. Jen připomenu, že všechny strážnické soubory uvidíte potom v následujícím programu.
muziky ze Strážnice. A k nám už přicházejí zástupci okolních obcí strážnického panství. Tak průvod se trošku zdržel, ale to vůbec nevadí. A máme tady strážnické romské obyvatelstvo, strážnické cigány. Výborně, pojďte mezi nás. Strážničtí cigáni žili za Skalickou bránou a dodnes se tam po nich říká jedné ulici Cigánský řádek. Tak pojďte mezi nás a zaspívejte nám nějakou tu cigánskou písničku. Znáte? Určitě jo? Já bych vás tu chtěl všech za tu našu cigánskou komunitu opravuju, že my nejsme Rómé, my jsme cigáni. Rómu mají v Čechách, tam my si s něma radiju. My jsme cigáne. Proč bych se vás tu chtěl pozdravit, nebudu vás s mojou řečou dlouho zdržovat, jenom bych se vám řekl, že tady toto všechno, co vidíte, to je moje potomstvo. Někteří se narodili, ještě než se šel do první světové války, někteří až po té první světové válce a někteří mezi tím. A když se napsali, jak to žaj mezi tím, to já jsem jim vždycky říkal, já jsem jim psával. A žena, když se rozrodí, to rodí jak jabloň. A když se napsali, chodil jste do školy? No chodil. 5 roků do první stíní a jednou jsem nepropadal. A potom až už jsem teda vycházal z té 5. stíní, což mě říkala paní učitelka, už můžete ostat doma. My už máme takovou, jak se nic druhého. A to ještě na závěr bych vám chtěl poradit, když jste tady na ten strážnické vydobraní, pijte burčák. Burčák je zdravý, tím se pročistí tělo. A když je lepší je se z burčáku postrat, jak si kupovat ty drahé kořálky, aby do smrti sletí.
zpestří nám program a rady pana Martinka si určitě vezmeme k srdci, že jo? A já už tady vítám obyvatele strážnického panství od Petrova až po Horňáky, pojďte mezi nás. První jsou mezi námi Radějoviané s cymbálovou muzikou Včelínek. Jaké bohatství máte ve sklepě, jsme rádi. A mezi nás už přichází Petrovian z Petrova i se svojí malou drobotinou v kočárku nebo bez kočárku. Vítáme vás, pojďte mezi nás. Ale oni měli harmonikára ze Skalice, takže jde vidět, že naše vinobraní je opravdu mezinárodní. A já už vítám mezi nás další soubor z Hroznové Lhoty a máme tam i ženský sbor Lipina. Děkujeme Hroznové Lhotě, ženám v krásných krojích. A už k nám přichází Kozojítky, je to mužský sbor Malina a ženský sbor Jahoda s cymbálovou muzikou.
máme sboreček žen z Lipova a sboreček nám určitě něco krásného zaspívá. Jane, Jane, Janíčku, voňavý hrebíčku. Jane, Jane, Janíčku, voňavý hrebíčku. Však zas mě rozvoňal po širém políčku. Však zas mě rozvoňal po širém políčku. Ja po širém políčku, aj po širém polí. Ja po širém políčku, aj po širém polí. Když mabých ťa hledal, babička na polí. Když mabých ťa hledal, babička na polí. Děkujeme ženskému sborečku z Lipova a už k nám přichází Kněždůb, mužský a ženský sbor s harmonikou. Zatím k nám teda přichází ta pěknější ženská polovina. Tak přišly jenom ženy, chlapom s harmonikou se asi nechtělo v té zimě. A já už vítám Zevnorov, soubor Spinek a cymbálovou muziku Růža. Zástupci tvarožné lhoty, ti si na nás připravili nějaké speciální nástroje. Nevím, jestli mám mít strach teda. To je pro osobní potřebu. Aha. A když bývají 30-metrové fronty na záchod, tak my jsme si takovou mobilní tojku vzali sem, to sklepne. A ukážete nám, jak to funguje, nebo to radši nemáme chtít vidět? Po 10. hodině. Dobře. Takže po 10. hodině je stras tady za pódiem, jo? Kdo to chce vidět? Žen děvečko, žen kráví, žen děvečko, žen kráví, do zelenej dúbravy, do zelenej dúbravy. A já také zabredu, a já také zatebu, brané koně povedu, brané koně povedu. Tak trochu jsme se jich báli, ale zpívali krásně, co vy na to? A já už vidím přicházet Bakchuse s krásnými bakchantkami ze souboru Žerotín. Bakchus, bůh vína, úrody, plodnosti a zábavy. Pro Řeky představoval intuitivní nevázanou stránku bytí. V Římě ho oslavovali při takzvaných bakchanálích, které byly ale brzy zakázané, protože se změnily na divoké orgie.
No doufám, že ve Strážnici snad zůstane jen u burčáku a vína a Bakchus za to diváky pozdraví milým slovem. Je to snad tak? Milí moji příznivci vinného moku, radostí a veselí, s radostí a slzou v oku vás vítám v této radostné chvíli, kdy já, Bakchus, antický bůh vína a radosti, poslán z dávných věků, přicházím, abych vás pozdravil a radoval se s vámi. Přichází se mnou také půvabná stvoření, zvané bakanty, které potvrzují, že nás zpěv a víno patří k sobě. Nuže nyní hodujme. Dokud je veselý jak vás, tak bude-li i za rok, tak přijdem zas. Děkujeme Bakchusi za krásná slova, zůstaň tady s námi. Máme tady vzácné hosty z minulosti, máme tady zástupce minulosti v podobě hraběcího panstva a já k nám na pódiu přivítám i někoho ze současnosti, a tu naši milou paní starostku, paní Renatu Smutnou. Paní starostko, poprosím vás, abyste nám naše vinobraní slavnostně zahájila. Krásné odpoledne, vážení přátelé, domácí i hosté. Vítám vás opět po roce tady v srdci města na Strážnickém náměstí. Letos je to teda opravdu takové barvité, že ten scénář se nám každou chvilku mění. I já, když jsem si tak trošičku promýšlela, co bych vám tak chtěla říct, tak ráno jsem si myslela, jak budu muset povzbuzovat, potom zase jinak. Takže já si myslím, je to tady dnes opravdu velice pestré. Ale co je vidět na první pohled, všechno krásně funguje. Zase jste přišli a nakonec i to počasí, jak se zdá, jsme asi už přesvědčili. Jak se říká, člověče, přičiň se, Pán Bůh ti pomůže, a já bych chtěla teď moc všem poděkovat, kteří jste se přičinili. A musím říct, že jste to úplně všichni, kteří jste tady. Jednak bych chtěla velice z celého srdce poděkovat těm hlavním takovým organizátorům stavebně technickým, protože jak jste si všimli, proto, abychom možná to počasí zahnali, tak jsme letos postavili až 8 stanů, takže my jsme dneska skoro jakoby jeden takový velký obývák a opravdu dnes tady může být atmosféra jako v jedné rodině. Samozřejmě za to patří velký dík chlapcům z technických služeb, ale z mého pohledu zejména, děkuju, ale z mého pohledu zejména starostům těch obcí, kteří úplně nezištně, okamžitě, automaticky, samozřejmě zapůjčíme stany. Já jsem si je raději napsala, abych je nezapomněla. Moc děkuji našim přátelům starostům z Petrova, ze Sudoměřic, z Tvarožné Lhoty, z Radějova, z Kozojídek a ze Vnorov také panu faráři, který tam ten stan jaksi vlastní a má na starosti. Takže já si myslím, že proti dešti jsme kryti. No a to další, to už je ve vás. Mám pocit, že ten průvod, který tady prošel, byl snad ještě veselější, než bývá, když je horko. Takže asi je to ta správná atmosféra, kterou právě potřebujeme. Věřím, jak vidím, účinkující přišli, ale přišli také diváci. Komu bych chtěla zejména vyjádřit velké uznání, jsou aktéři jarmaku, ti majitelé stánků, protože ti dopoledne opravdu cítili to, že je počasí horší a že je vás míň. Tak já věřím, že jim to necháme vynahradit a že se ještě do těch stánků pořádně podíváme, je tam co, nejenom k nahlédnutí, ale také k zakoupení, aby se jim chtělo do toho vinobraní zase příští rok. No a jinak bych vám chtěla popřát, protože jak se říká, není špatné počasí, jenom nevhodné oblečení, a já vidím, že jste se krásně a vhodně oblekli a zbytek se můžeme prohřívat takhle zevnitř. Burčák právě vře, takže my s paní místostarostkou teďka příkladem a vy také, pojďme na to, dejme si burčák, víno, začněme sledovat krásný program a rozehřejme se až do rána a oslavme to letošní 15. jubilejní vinobraní tak, aby příští rok jsme zase přivolali sluníčko. Pěkný den vám všem přeju. Děkujeme moc za milá slova, paní starostko, byla opravdu milá a krásná. Slavnostně jsme tedy zahájili jubilejní 15. ročník Strážnického vinobraní 2013. A
jelikož se všechno dneska točí kolem vína a vinařské tradice, kde bychom byli, kdybychom nedali slovo historii, a to z úst těch, kteří sami ve vinařské tradici vyrůstali a žijí v ní dodnes. Dávám slovo vám, vážení hodnostáři, a prosím vás, řekněte nám, jak to tedy vlastně s tím zarážáním hory a vinobraním bývalo. Najprv si poslechněte obecní zprávy. Už to tady bylo řečené, ale znova připomínám. Pijte burčák v jakémkoliv množství, protože je zdravý a má hodně vitamínů. Radši se posrat burčáku, než pančovaného destilátu oslepnout. Víte, co mají ve Znorovách pěkného? To je ta dědina kousek vedle, víte, ne? Nevíte? Mají pěkný pohled na strážnicu. Mezi strážnické klenoty patří nově otevřená bílá farní věž, na kterou jsou strážničané velice hrdí. Přestože náš stařeček říkávali, než aby se rozbil pohárek vína, radši může farní věž spadnout. Novinku na farské zahradě jsou nové klece na barevné ptáky. Některé jsou ještě volné. Tož kdo má doma nějakého zachovalého, nevypelíchaného ptáka, může ho tam vystavit, ale musí aj krákat. Strážnická lodní, říční doprava má letos zajímavou novinku, cukrárnu na vodě. Zákusky výborné, obsluha vzorná, ale na vodní podmínky je až moc oblečená. Já si myslel, že bude nahoře bez. Strážničtí úřady nechali spálit všechny trávníky herbicidem v Komenské ulici. Jenom před mojím se to zeleňá. Asi měli strach, že já, městský policajt, bych jich nechal zavřít. Letos se podařilo vinařům nechťa vypěstovat novou odrůdu hroznou. Jmenuje se Milérka šedá, ale má jednu podstatnou nevýhodu. Presuješ a nic neteče. Letos se nebudu muset odháňat od burčáku vose ani cukrovkáři. Hrozny jsou tak kyselé, že budu tak hledat na výrobu vinného octa. A ještě tady mám další zprávu z Komenské ulice. Je to tam dobře vyřešené. Tam se zabili 2 muchy, 1 ranu. Nasadili se pěkné ibišky a tak lidé hledí na tu krásu a nevidí, že šmatlů po rozbitých chodníkoch. Odborným šetřením bylo zjištěné, že víno má nejenom zdraví a obveseluje srdce člověka, ale aj se při něm dobře zpívá. Ale pozor, když je ho moc, tak se při něm aj blbne. A ještě na závěr 10 vinaře. První sklenka jako med, druhou proto dáš si hned. Třetí ta ti chuti dodá, 4. nikdo neodolá. 5. chválit nepostačíš, 6. žízeň neuhasíš. Při 7. si pleteš esa, po 8. ti hlava klesá. Při 9. dříš unaveně, po 10. spíš jak štěně. Vítajte všetci, horní, dolní, domácí a přespolní,
zvaní a i nezvaní. Od našeho richtářského úřadu se vám na vědomost dává, že se začíná strážnické vinobraní. A tady u stolu už sedí náš pan richtář, pan fiškál, obecní písař a hotaře, kteří už hledají ve Vinohradě. A strýc horný jich šel zkontrolovat, jestli si plní svoje povinnosti, jak mají. Nezapomně, já dám tě. Už to začne mluvit. Ale spadly nám a olízali je bez, takže můžete klidně sněst. Tak děkuju, to jste hodné děcka a včil se tady hrajte a než to pojím, tak se tady pěkně hrajte a ty Janku, ne abys dělal nějakou čertovinu, však víš. Děvčata, hej, děvčata, neviděli jste někde strýca Horného? Tady jsou. A co nějak chcete? No, jdem se podívat a poptat, jak to v těch vinohradoch vypadá a jak to zraje. No, právčího jsem to překázal. Celý fandry jsou sladké, s fraštákama to není moc akorát, tento počasí. No ale vose to cucají, špačky zobů a jsem tam vidět aj nějaký náhnilí. Musí se s tím vinobraním už začat. Nemůžeme čekat. Však skrze Váto se má jídem. A kde jsou hotaře? Ve Vinohradě. Čil jsem jich tam právě naštívil. Tož pošli tam někoho, ať pro nich zajde, bude se otvírat hora. Hej, hotaře! Pojďte, volají! No. A co hotaře? Hledali dobře? Nebyla na nich nějaká stížnost? Nic takového. A několikrát jsem se o tom přesvědčil. To mě těší, že plnili dobře své povinnosti, však budu za to dobře odměněni. A děvčata. Pane richtáři, my hotaře hor našich vinohradských, vás a všeckých, co se s váma došli, vítáme a oznamujeme vám, že jsme Vinohrady dobře hledali, zlodějů podle horenského práva trestali, škrobáků, vincůrů a všelijakou tu žužel ničili a tím vám všeckým dobrou úrodu zachovali.
já vám teda všetkým za to, že jste našu horu dobře hledali, za celou našu počestnou dědinu a za všetkých vinohradníků pěkně děkuju. A proto, že se bude otvírat hora, běžte na znamení toho otevřít a vytrhnout týčku. Policajte, nalejím ještě. Děvčata, doneste panu Richtářovi a ostatním okoštovat hrozná, aby věděli, jaké to je doopravdy. Tak. Dobré jsou děvčata, dobré, sladké jak med. Může se s tím vinobraním začat. A tož, děvčata, ještě nám nějakou zaspívajte o ten chodníčku, nebo tak přes ty vinohrady, no. To už bude volná. Chodníček bělavý, mezi vinohrady. Slnka už padá, slunečko zapadá, já jsem zavatádlý. Slnka už padá, Janek Krajský však pod jednu bytnu vidí to. Hlavný súběh. Toť vám vedem jednoho nepodařenca, který se potlúkal po vinohradoch, vypadá na to, že chce krást. Žalovaný, je to pravda, že jste se podezřelo potlúkal po vinohradě? Vypadá na to, že chcete krást? Vážený súde, nepotlúkal se sám. Jenom se chtěl ochutnat, jenom se chtěl maličko ochladit. Tož ochladit se chtěl, chlape, máš štěstí, že tady v horenském právu nic není o vinohradnickém ochlaďování. No, na pokutu moc bohatý nevypadáš, tož jestli si nevymyslíš aspoň nějakou pěsničku, v které se zpívá o víně nebo o vinohradě a nezaspíváš tady, tak budeš zavřítý až čerňáš. Pil se včera, pijeme dneska, je zajtra budem. Světa také, moja milá, neprebudem. Žijeme, pijeme, jak ten pták, a keď nechám tak, Schenkerovi zabola dukat, prislubujem. Obžalovaný, protože vás žádná krádež nakázaná nebyla, osvobodíte se vzhledem k tomu, že jak zpíváte, jste měl vážný důvod zastavení se ve vinohradě vlivem nemírného požívání produktů našich vinohradů. A když to říkám, to žijte. na cestu a pakuj. A koláček ty Pojď, jdeš prajčnísa. Hlavný stůde, to vám zazvedneme jednoho zloděja. Jsem s ním. A ty, Matěju, jsi tady jako korunovaný svědek. Co mám z toho, když nemám ani šestku, ne tak korunu? Obžalovaný, tady jste před slavným soudem a musíte vypovídat podle pravdy. Tož jaké je vaše jméno? Tož jak se jmenuješ? Chlape, co to děláš tady? On je snad hlavný. Ticho, Matěju, ty nejsi soud. Tak obžalovaný, budete odpovídat, nebo vám má policajt trochu pomoct? On nám tady snad chce hrát. My zahrajeme jemu. Janku, Janku, zle gazduješ, celé noce prověruješ.
Janku, Janku, šelma gazda, šohajová třetí brázda. Richtig, Ženia to hned nenapadlo, on je němý. A tady nám píská, že se jmenuje Janek, je to tak? No. Antošu, píšte. Já, Jan Gazda. Správně. Jakou práci zastáváte? Teda, co za robotu? Tesaří se nikdo lešejí, o je za prokaza moje potěšení. To mi stačilo. Písařu píšte. Jan Gazda, tesařský pomocník, tohoto času muzikant, lump a zloděj. Jste ženatý alebo slobodný? Nemám ženu Sulensa, já parobek z Kapuša, nemám ženu Sulensa. Na co, Vymohnivá, ticho! Nebo vás tam všetkých pozavíram, aj s policajtem. Tož teda slobodný. No, která by ho chtěla, se podívaj. Písařu píšte. Já, Jan Gazda, řečený z Kapušan. Řečený z Kapušan. Z Kapušan, ty trůbo. Jak se řekl z Kapušan? Tak, z Kapušan. Už to sám pletu, z Kapušan. Tak to je tady ten trůba. Tesařský pomocník, slobodný sa přiznávám, že jsem dnešního dňa vešel do Vinohrada, nejsouce mojeho, kde jsem trhal hrozný. Je to tak? Škubal a tak mňamak másal a všetkých špačků vyplašil. Obžalovaný, přiznajte se a řekněte holou pravdu. Jináč dostaneš na holu. Tož pane Horný, přečtíte mu dotyčnou artikulu. Kdokoliv by ruku stáhl, o ruku přijíti má, jestli by nohu vkročil, o nohu přijíti má, jestli by celým tělem do Vinohrada vstoupil, hrdlo tratí, leda, že by slavný soud i náš ustanovití ráčil. Tož jak teda? Tož ukážeš ruku, nohu alebo celým tělem. Tak, Matěju, dajme tému, že tady je Vinohrad. Tož ukáž ruku, nohu alebo celým tělem. Slavný súde, tož nevím, jak bych to po pánsky řekl. Tož ani ruku, ani nohu, jenom takým kůzkem, tož chrbtem. Ja, chrbtem. Tož ale horenské právo nám nic neříká o chrbtě. Tož ale odsoudit ho nejak musíme. Všetci staňte. Bude se vynášat rozsudek. Jelikož zde přítomný Jan Gazda z Kapušan, tesařský pomocník, tohoto času muzikant, lump a zloděj, vkročil podle šetření do Vinohrada chrbtem, odsuzuje se k trestu 10 rán po té části těla, která vkročila do Vinohrada. Rozsudek se provede hned. Policajte, konaj svoju povinnost. Lehni si. Tak ne, hore chrbtem. Jak se léhá na lavicu. Policajte, ukáž mu to, jak se to... Ukáž, já ti to ukážu. Održ mě to. Tak. Kde je? Kde je pryč? Pánice má léhánu. Kruci, ty čoč, on mu dá pendrek a nechá se ještě i přetáhnout. Lidé, milí, tož takto jsem ještě nesúdil. Ale doma ani mu, ne aby se to babi dověděli, ještě by se nám smíli. Slavný súde, toť vám veden zase z dvoch zlodějů. Spali se, dneska se s nima musel snad něch roztrhnout. Spali se ve štamfátu, hrozná mážín za ušima praščala. Obžalovaní, je to pravda, co tady přítomný Hotaz povídá, že se s váma roztrhl pytel a že jste krali jeden přes druhého?
jsme zavítá, kamaráda, nám chtěl rozkazovat, Hospodin nás vyhazoval, na provedlivá. Poslouchajte všetci, horní a dolní. Po starém zvyku jsme se zešli tady ve Vinohradě, aby nám náš pan rychtář skorej, než se rozejdeme každý do svého vinohradu, přeříkali na dobrou paměť všetky artikule, podle kterých se od nepaměti dělávalo ve strážnice vinobraní. Poslouchajte pozor všetci dobře, pozorně, aby se potom nějaký taky nenašel jak lůní, že to dobře nečul, nebo něco podobného. Letos nikomu nebudou žádné výmluvy trpěné a pan fiškál každému nasudí podle těch artikul, jak si kdo zaslouží. Tož poslouchajte všetci, co nám naše horenské právo o vinobraní říká. Vinobraní se začne, až pán rychtář, jak už jste ho včera viděli, dovolí. Jestli by se tam někdo plantal spěš, to žohotaře vyprovodí až za kotár. Kdo sem dneska i na vinobraní došel, každý musí pomoct strát rozny a ať se žádný neplance po stržách, lebo nespí v bůlce. Všechny tyto nešvary nebudou trpěné a hotaře na to dohlédnou a obudí ho. Kdo by se ale přistil, že bych rozvytrál, to se převede před soudnou stolicu a pán fiškál mu už nasudil pořádnou pokutu. Ve Vinohradě se musí zpívat pěsničky jenom o víně a o roznoch. A toto neumí, to se zebere a zavře do kamrlíku a bude tam tak dlouho, až se nějakou naučí. A který mládenec by svou tanečnicu hroznama a vínem nepočastoval, tož zaplatí pokutu a ještě se aj zavře, aby jí mohl koupit hroznínek do druhý. Ale kdo by zase tu tanečnicu tak předspál hroznama, že by ani tancovat nemohla, tož budou oba dohá zavřítí, až jich to přejde. Vinobraní se dneska musí skončit, nebo žádný se dom nepustí. Každý nech si pamatuje, že má hrozný teda do koša a nejenom do huby. Kdo by si ale stěžoval, že se na našem vinobraní hroznu nenajedl,
zaplatí pokutu a ještě se aj zavře. Tak slyšeli jste to, doufám, velice dobře, že kdo by se na naše vinobraní hroznů nenajedl, tak se vezne a zavře se. A já ho naduju a skočím mu na břuch. A ještě vám dám jednu dobrou radu. Jeste do polosita a pijte do polopita. Dožijete se dlouhá léta. Pokud vás žena neutrápí, a jestli vás utrápí a nevíde vám to, dobře vám tak, měli jste věc pít. A přeju vám příjemnou zábavu na dnešní vinobraní. Děkuji vám, páni hodnostáři, za krásnou scénku. Všichni už víme, jak to bývalo při zarážání hory, při vinobraní, takže ještě jednou děkujeme. A já, vážení návštěvníci, nám přichází slavnostní průvod.